říkají, že už to dva by to pár všechno mě to leží. Lana, Lana. Lana. No, no. Co jsem Lana? Lana. Sedň. Zůstaň. Lana. Lana. Šššt. Lana, pojď sem. Lana, pojď sem. Lana. Lana. On. Pojď sem, Lana. Pojď sem. Hop. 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 Lana. Pojď sem, Lana. Pojď sem. Au. Au. Lana, pojď sem. Lana. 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 Sedni. Ne, sedni. Sedni. Zůstaň. Zůstaň.